Hezký den, televizní diváci. Vítáme vás u 251. vydání Hustopečského magazínu. Těšit se v něm můžete na nové zprávy z města, z kultury i ze sportu. Dívejte se. Prvních 14 dní v dubnu se část cestujících přesune z autobusového nádraží do Vinařské ulice. Nádraží se totiž dočká oprav. Bude se na něm dělat zcela nový povrch vozovky. Jedna díra za druhou. Obrovské výmoly, které na bezpečnosti moc nepřidají. Taková je teď situace na autobusovém nádraží v Hustopečích. Už ale nebude trvat dlouho. Na začátku dubna se začne s opravami. Začne v nejbližší možné době oprava povrchu na autobusovém nádraží a jedná se vlastně o úpravu povrchu vozovky prostou. Začátek je naplánován nebo sladěn se zahájením prací na obalovnách, tak aby jsme měli k dispozici materiál, z kterého se oprava bude provádět. Opravy začnou 1. dubna a trvat budou dalších 14 dní. Zasáhnou i cestující. Část zastávek bude přesunutá do přilehlé Vinařské ulice. Budeme se snažit, aby to co nejméně ovlivnilo cestující, aby to bylo řešeno v nezbytně dlouhé době. A i nástupiště projednáváme s městem jejich přesun do takových prostor, kde nedojde k ohrožení nebo konfliktu stavby a cestujících. Krátkodobý přesun zastávek na Vinařskou ulici cestujícím nevadí. Naopak opravy na autobusovém nádraží vítají a změny by přidali i další. To prostě nemůže nikomu vadit, že se bude opravovat silnice, když se na to podívejte, je to samá díra. No mělo to být už dávno. Nelíbí se mi, že tady byla taková jako kavárnička, nelíbí se mi, že to tady není, že lidi nemají kam si sednout, musí sedět tady jenom na těch pár lavičkách, tak to mi teda vadí. Vždyť je to tady hrozný, tak co? Čekárna, kdyby tu byla. Tady v zimě není kde se schovat vůbec. Kromě cestujících se krátkodobé přesunutí zastávek dotkne i projíždějících řidičů. Část autobusových zastávek bude přesunuta na ulici Vinařskou. Na této ulici dojde k určitému dopravnímu omezení. Dotýká se to zejména parkování vozidel a to je z toho důvodu, abychom umožnili otáčení autobusů na této ulici. K dalšímu omezení dojde rovněž na ulici Nádražní. Řidiči na výjezd autobusu budou upozorněni jednak informativní dopravní značkou a jednak v tomto úseku dojde rovněž ke snížení rychlosti na 30 km za hodinu. Podrobné informace o přesunu autobusových zastávek a s tím souvisejících dopravních spojů najdou cestující v prostorách autobusového nádraží. 300 dětí, 5 tříd a 4 učitele. Taková je situace v Masajské stepi v Tanzánii. Alespoň trochu zlepšit ji teď pojedou dobrovolníci ze sboru Apoštolské církve v Hustopečích. V Masajské stepi postaví další třídu. Radím Fiedler, Jan Gavlík, Miroslav Makovička a vedoucí výpravy pastor Apoštolské církve Karel Friedrich si zbalí na konci července batohy a kufry s nářadím a nasednou na letadlo směr Tanzánie. Za 9 dní tam mají za úkol postavit školu.
Tým dobrovolníků odjíždí 28. července a je to na nějaké 2 týdny. Tým je složen ze 4 lidí, kteří mají na starosti právě tu pracovní část, kde bychom rádi pomohli s výstavbou té školy. Naše práce spočívá v tom, že tam budou základy. Máme slíbeno, že budou vytvořené základy té budovy a naším úkolem je ji postavit. To znamená používat místní cihle, které v tuto chvíli Masajové lisují a ty, které budou připraveny pro nás, no a tak budeme stavit obvodové zdi a rádi bychom to i zastřešili. Sbor apoštolské církve Hustopiče už finančně podporuje jedno dítě z Etiopie a dlouhodobě spolupracuje s nadačním fondem Nehemia, který zajišťuje humanitární pomoc. Právě díky Nehemii teď pojedou dobrovolníci i do Tanzánie. V uplynulých letech jsme postavili už 1 třídu, postavili jsme jídelnu a kuchyni pro masajské děti, v loňském roce toalety a sprchy, takže je to takové strategické místo, kde chceme dlouhodobě pomáhat a v loňském roce jsme byli požádáni, jestli jsme schopni pomoct se stavbou další třídy, takže na ten účet jsme začali organizovat sbírku, abychom nazbírali peníze pro materiál na stavbu té školy a pak jsme dostali nápad, že by bylo skvělé poskládat tým z České republiky, který pojede a tu školu vlastníma rukama postaví. Vybráni byli nakonec 4 dobrovolníci právě z apoštolské církve z Hustopičí a okolí. Cestu do Tanzánie a další nutné náklady si financují sami, proto uspořádali sbírku. Cestu si financujeme sami. Děláme proto taky i různé sbírky a žádáme dobrovolníky o příspěvek, protože cena není jenom cestovné, ale je v tom i nějaká částka na stavební materiál a na nářadí. Takže celý ten projekt nás vyjde asi na 200 tisíc. To znamená materiál i cesta, i ubytování, strava. Bydlet bychom měli, jak je nám slíbeno, v jednom z domů, který tam je už postavený prý evropského typu, takže zázemí tam nějaké bude. Při té příležitosti také do Hustopičí 21. března přijel povyprávět o Tanzánii německý misionář Werner Drotlev. A oni budou stavět třídu pro základní školu. V současné době ta základní škola má pouze 5 tříd. 5 budov, máme 7 stupňů a potřebujeme postavit další 2 třídy. Oni jsou velice chudí, přestože mají spoustu kráv, tak oni nejsou ani ochotni ty krávy prodávat, ale budovat sami o sobě nejsou schopni prakticky nic. Vzdělání pro ně nemá pro Masaje příliš velkou hodnotu, ale oni vidí, že vzdělání je něco, co dává lepší budoucnost těm mladým lidem. Tým dobrovolníků odjíždí 28. července. Po návratu plánují o cestě uspořádat přednášky a besedy. Sportovní hřiště u základní školy Nádražní už je po zimě opět otevřeno pro veřejnost. A to v případě pěkného počasí každý všední den od 16 do 19 hodin. Malí i velcí sportovci jsou tady vždy vítáni. Přijďte si užít první jarní dny. Pokud se vám ve schránce objeví výzva o zaplacení dlužní částky 3566 korun od soukromé firmy s pohrůžkou exekucí, nereagujte. Policie varuje před podvodníky. Nachytali už 15 poškozených. Oběti spanikařili, zavolali na uvedené telefonní číslo a i když nic nezaplatili, vyšla je tahle zkušenost pěkně draho. Uvedená linka byla totiž spoplatněná tarifem 85 korun za minutu. Policie doporučuje na výzvu o zaplacení nijak nereagovat. Telefonní linka už by měla být zablokovaná. Které víno bude zdobit Hustopičská pečeť? To se uvidí už na začátku dubna. Vína z celé České republiky se v pátek 4. dubna utkají už v jubilejním 10. ročníku soutěže o Hustopičskou pečeť. Přehlídka vín s ochutnávkou vypukne od 16 hodin v hotelu Centro. Představí se vína tradičních odrůd pro Hustopičský region z vinic České republiky. Návštěvníci budou mít mimořádnou možnost
ochutnat nejlepší Riesling vlašský, Riesling rýnský, Veltlínské zelené, André, Modrý Portugal nebo Svatovavřinecké posledních tří ročníků. Březen to není jen první jarní měsíc, ale i měsíc čtenářů. Městská knihovna v Hustopečích proto pro své návštěvníky připravila bohatý program. Od tradiční literární kavárny přes burzu knih až po výstavu mozaik. V městské knihovně v Hustopečích začal březen měsíc čtenářů již tradiční burzou. Zájemci si mohli vyřazené tituly koupit za symbolickou cenu. Vybírat mohli ze stovek knih. Ukrývaly se mezi nimi i opravdové perly, od české i světové klasiky až po naučnou literaturu. Někteří třeba přijdou i vícekrát, protože ke konci už samozřejmě ty knihy jsou levnější. Už ale je riziko, že tu nebudou takové poklady, které by našly začátkem burzy. V burze také máme knihy, které jsme vyřadili z našeho fondu, jelikož knihovna není nafukovací a každý rok se musí něco vyřadit, takže i nějaké poklady z našeho starého fondu tady najdou. Ceny knih určovaly knihovnice po dohodě s kupujícím. Dali se tak i usmlouvat. Kromě levného nákupu mohl také čtenáře těšit pocit, že zakoupenou knížku zachránili před vyhozením. Knihy, které se neprodají, tak i když je to samozřejmě nemilé, ale skladovat to není kde, tak potom je dáváme do speciální školy, kde je žáci v rámci pracovního vyučování rozstřídí na papír, ten odevzdají do sběru a zbytek jde do technických služeb. Od přehrabování v krabicích s knihami si mohli po celý březen čtenáři v městské knihovně také odskočit na pestrobarevnou výstavu. Ve vestibulu se pochlubila svým koníčkem Dana Saňková ze Žabčic. Máme zde úplně úžasnou výstavu mozaik paní Dani Saňkové. Je to rodačka nebo bydlí v Žabčicích a protože asi zde studovala na gymnáziu, tak zde má plno známých, tak se rozhodla, že v knihovně uspořádá výstavu svých děl. A ani v březnu nemohla chybět literární kavárna. Tentokrát spojená s křestem sbírky básní. Pozvání do ní přijal autor ze Šlapanic u Brna Stanislav Češka, který svou spisovatelskou dráhu začal pohádkami o zajíci Mlsálkovi. To jsem napsal asi 8 pohádek pro mateřskou školku. A když se to líbilo, tak jsem jich napsal ještě asi 18. A pak vlastně to byla moje první taková práce, která byla zveřejněna. Od pohádek potom přešel přímo k detektivkám a ožila tak jeho nejznámější postava, detektiv Stanislav Berka. I s ním hosty literární kavárny spisovatel seznámil. To jsou spíš takové romány, které ukazují na nějaké problémy v té společnosti, která tam byla. A ten kriminální příběh, ten tam je prostě jako taková třešnička na dortu. Ten můj hrdina, ten, já jsem pojmenoval Stanislav Berka, tak je to vlastně taky podobně, jak tady ti detektivové bývalý policajt. A je to taková, že já tak dost sleduju, třeba mě zajímá politika, historie, takže jsem sledoval takové příběhy policistů, takových špičkových kriminalistů, kteří byli po revoluci odejítí, protože sice uměli chytat teda lumpy, ale jako neměli ten správný kádrový profil, že jo. Na novou detektivku v hlavní roli se Stanislavem Berkou se mohou čtenáři těšit už v létě a další hned po novém roce. U brněnského spisovatele si však přijdou na své i milovníci historie, zvláště pak období Velké Moravy. Já jsem ale si říkal, že bych chtěl napsat něco jako takového křížence historické detektivky, dobrodružného románu a takového historického jako dokurománu. Takže jsem si vymyslel jakou sérii, kdy pomocí detektivek vlastně toho čtenáře provedu historii Velké Moravy zhruba tak od roku 850 do začátku 10. století. Na závěr návštěvníky literární kavárny čekala i slavnostní událost. Křest sbírky bořetického básníka Oldřicha Damborského. Tak já za knihovnu přeji taky spoustu čtenářů, ať se poezie líbí, protože myslím, že poezie pana Damborského se stále a stále zdokonaluje. A je to moje 20. sbírka, jelikož už píši 30 let a má název Ohňostroj ztracené touhy. A je to prostě o mých peripetích, životních láskách i o soukromí, takže Ohňostroj touhy, jako to je prostě touha, že ohňostroj a ztracené touhy, že to jsou většinou vzpomínky na dávné lásky. Sbírku básníka z Bořetic Ohňostroj ztracené touhy si mohou zájemci zakoupit u nakladatelství Sursum Tišnov.
Kromě básniček o lásce si v ní počtou i rýmovánky o krásách jižní Moravy. Většinou píši pro sebe, třeba když mám nějaké pocity, smutenky, jak říkal Janek Skácel, nebo když jsem veselý, píši optimistické i smutné, ale jsou zaměřeny i třeba na národopisné zvyky tohoto kraje, hody, hodky, stavění máje, zarážení hory, hodové průvody a tak. Takže není to jenom o lásce prvoplánovaně, je to o tomto kraji, o této jihomoravské krajině, o její líbeznosti, bych řekl. A když si dáme slovo, to platí na věky. Slova pevná i hebká, jako když žabky kamínku házíme s veselostí a lehkostí do řeky. Čerstvou výzvou pro amatérské fotografy a fotografky je vyhlášení nové fotosoutěže města Hustopeče s názvem Hustopečský rok 2014. Tématem je příroda, město, ale i lidé ve třech ročních obdobích. Mezi lákavými cenami nebude chybět digitální zrcadlovka pro absolutního vítěze nebo software pro úpravu a archivaci fotografií. Ty nejlepší snímky budou třeba i prezentovat svého autora na nových pohlednicích města. Fotosoutěž startuje od 12. března a končí 30. listopadu 2014. Bližší informace na webových stránkách města. Přejeme dobré světlo a tvůrčí vidění. V Hustopečích bude o zábavu postaráno i na jaře. 10. dubna zábavu ve Společenském domě rozvíří skupina Screamers z Travesty Show. Kupte si vstupenky už teď a přijďte se pobavit. Předprodej vstupenek v turistickém a informačním centru v Domě Usinku. Více informací na www.hustopece.cz. Udělejte si volno a prožijte středy v Hustopečích ve znamení filmu. Filmové středy v dubnu odstartuje americká komedie Chlap na roztrhání. O týden později je zase na programu komedie z produkce Velké Británie s názvem Sviňák. 16. dubna se bude promítat netradiční romance, která sklízela úspěchy i na Karlovarském festivalu v roce 2013 s názvem Cizí oběd. A duben v kině zakončí československé drama o skutečných událostech v poválečném Šumpersku Sedm dní hříchu. Hustopečské kino však kromě klasických filmových střed nabídne také pestrý program pro děti. V neděli 6. dubna se bude promítat filmové pásmo Za kamarády z televize a od 11. do 13. dubna se děti mohou těšit na filmový festival. Na programu jsou pohádky Tom a Jerry kolem světa, Samýho dobrodružství 2 a druhý díl Šmoulu. Přijďte se pobavit. Promítání začíná o 7:30 večer, pohádky ve 4 hodiny odpoledne. Více informací na www.hustopeče.cz v sekci pozvánky. Hustopečtí stolní tenisté se v dlouhodobé části extraligy umístili na čtvrté příčce v tabulce a postoupili tak do play-off. V bojích o titul mistra republiky zatím porazili Havířov a v play-off tak postoupili do semifinále. 4-0, 4-1, 3-4 a 4-2. To jsou výsledky zápasů čtvrtfinále play-off, které odehráli stolní tenisté z celku KST Robot Metalfin Hustopeče proti oddílu SKST Baník Havířov. Tyto čtyři páry čísel tak Hustopečským zajistili postup do semifinále bojů o titul mistra republiky. Už po dvou domácích utkáních, která jsme vyhráli sice velmi, dá se říct jednoznačně, 4-1 a 4-0, jsme věděli, že ty odvety nebudou jednoduché, protože i v těchto prvních utkáních na domácích stolech byla spousta zápasů na 5 setů a skončila tím nejtěsnějším možným výsledkem. První dvě utkání s Havířovem se hrála 12. a 13. března na domácích stolech. Další potom o týden později v Havířově. Nejlepším hráčem byl opět Baihe, který získal 2 body. Bohužel vůbec se nedařilo dalšímu Číňanovi Zhao Boji, který oba své zápasy prohrál. Marek Lásek prohrál s Čihákem a proto se poprvé v letošní sezóně hrála rozhodující čtyřhra. Další dva zápasy protivníci z Havířova Hustopečským pěkně zatopili. První utkání v Havířově se jim po dlouhých bojích podařilo vyhrát 4-3. Nicméně podařilo se, zvítězili jsme 4-2.
Opět neporažený Bajhe, výborný výkon tentokrát podal Žao Boj, který porazil nejlepšího hráče Havířova Čiháka, stejně tak Marek Klásek ho dokázal porazit a dovedli jsme toto utkání do vítězného konce. Je to vynikající úspěch, Hustopeče se probojovali mezi nejlepší čtyři celky České republiky a teď nás čeká semifinále. Dvojice Bajhe a Klásek tuto čtyřhru prohrála 3-2 na sety. Havířov tak snížil stav série na 1-2 a ve čtvrtek 20. března se muselo hrát další utkání. Ani tentokrát vůbec jednoduché. Naším soupeřem je největší favorit letošního ročníku, vítěz základní dlouhodobé části celek DT je Hradec Králové. První dvě utkání se hrají 1. a 2. dubna v Hradci Králové. 7. dubna v 18 hodin se bude určitě hrát třetí utkání v Hustopečích. Hodně těžká budou pro domácí i semifinálová utkání. Soupeř celek DT je Hradec Králové za celou sezónu ani jednou neprohrál, pouze dvakrát remízoval. Po tomto utkání se bude vidět, jaký je stav série. Možné je, že některý z celku dosáhne 3 vítězství a tím série skončí. Pokud bude stav 2-1, na utkání bude se hrát další 4. utkání opět v Hustopečích následující den 8. dubna zase v 18 hodin. Přijďte domácím zafandit. Možné je totiž úplně všechno. Třeba i porazit neporazitelného hlavního favorita. Ale myslím si, že naši chlapci hrají teď velmi dobře, ladí tu formu na konec sezóny úplně skvěle, zejména Bajhe hraje vynikající stolní tenis a jestli vydrží, on je schopný porazit kohokoliv. Bohužel trošku teďka nám nehraje mladý Kristián Kobes, ale dělá státnice na právnické fakultě v Bratislavě a přece jenom ta škola musí dostat přednost. Takže víc tolik příležitostí dostává Žao Boj, druhý Číňan, ale hraje velmi dobře a doplňuje zkušený Marek Lásek, takže věřím, že i ty utkání v tom semifinále, do kterého jsem přesvědčen se probojujeme, budou vynikající prezentací stolního hustopeckého stolního tenisu a že hala bude plná návštěvníků a že uvidíme krásný stolní tenis. Jak to dopadne, to se uvidí na stolech, ale je možné všecko. To je pro tento týden vše. Nalaďte si nás i příště. To se můžete těšit například na reportáž ze slavností mandloní a vína. Na viděnou. Dobré jídlo, ale i víno, voňavé koření, velikonoční dekorace, zahradnické přísady, čerstvé ryby a jiné speciality pro mlsné jazyčky. To vše a ještě mnohem víc nabídne žerotínský farmářský trh v Židlochovicích 12. dubna od 8 do 13 hodin na náměstí Míru. Nejen k poslechu tentokrát zahraje, ale i vystoupí dětský folklorní soubor Rozmarínek z Pohořelic.